Ahoj, vítám vás u třetího videa z našeho let's play z hry Crash. A v minulém díle jsme dodělali tady ty dvě kola a dívali jsme se tady na flashback tape. A já jsem od té doby hrál za kamerou, můžete vidět. Tady mám skoro všechny jammy, tady mě chybí jeden. A tady mám všechny, to si myslím, že ještě dohraju tady tento jeden, ať to máme komplet. A teďka už to nebudu zdržovat a jdu na další kolo, jenom si teda... Jo, mimochodem s téma skinama je, jsem mi otevřeli dva tento nový skin. Tak fajn, tak já si ho vezmu, vypadá hezky. Tak, jdem na to. Já si myslím, že už to bude ten boss. Nebo ne? Uvidíme. Jo, je to on, je to on. Jo, co tady máme dělat? Jo, budeme to prat po ní. A když se ta kurva, nik šupa. Tak, jdem na to. Jo, mimochodem, když se podíváte, tak mám hodně životů a to je způsobeno právě tím, jak jsem hrál za kameru a tam to bylo jednoduchý, takže jsem sbíral životy jak divej. Tak. Cuchtli jsme sejmuli tohle. Super. Tak, první život jsme ji ubrali. A jdem na to, dál. Tak, to se musím vyhnout dolů, tak. Nic složitýho tady zatím nemají. Ježda, mane, jsem málo chcípl. Ty vole, už to začíná být docela ostrý, sakra. Tak. Jim zničím dvě pračky. A jdem. Tak, už jsem se lekl, že žádné další nepřijde. Tak, super, pošlu tam tři a hotovo. Tak, paráda. Už se nám to začíná komplikovat. Jo, dobrý. Tak, druhý život ubraný. A jdeme na to. Jdeme dál. Jinak jestli si pamatuju... Ježíši Kris. To je, pane bože, to je těžký už to začíná. Tak, první život pryč, tam vpravo na vrchu je hezky vidět, jaký to ubíráme. Jo, ježišmarja, do prdele. Tak, doufám, že nezačínám úplně od znova. Ne, tak to je super, jsem zalekl, že budu začínat od začátku. Sakra. Ježišmarja, ten skin je tak hrozně dokonalý, já jsem úplně celá ta ženská. Mimochodem, jestli by vás zajímalo, proč jsem tam zmáčkl... Proč jsem tam udělal takový ten pád dolů, tak ono to je z toho důvodu, že ono to jakoby spozdí toho Crashe a on zůstane díl ve vzduchu. Takže mě to vyšlo tak, že jsem přeskočil ještě o jednu víc tu zelenou, co jela dole, no ale už mi to nevyšlo na tu červenou a ta mě sejmula. Tak. Tady už Ježíš Maria, už se to hejbe, už to začíná být moc těžký. Tak nemusím na tu třetí, výborně, třetí život jsme ji ubrali a jdeme dál. Ježdomane, tak to tu je... Tak, ještě že to je tak, že... Ani? Že ji můžeme... Že můžeme pokračovat a není to tak, že jak to bylo v předchozích dílech. Že bez ohledu na to, kolik jsem komu ubral. Tak, super. Že bez ohledu na to, kolik jsem komu ubral, tak jsem musel jít od začátku. Pokud bych měl teďka jeden život, tak cípl jsem. Výborně, tak to jsem pěkně podělal. Já jsem to podělal v té nejjednodušší části. Aha, dobrý. Ne, špatný, sakra, já to musím znova je odpálit. Ty šupáky tady. Tam je Lojza. Pojď. Čau. Tak. Bouchlo jí to do ksichtu. A jedeme dál. Tak. Super. Tak. Hlenc. Nazdar. Baby. Máme to. Takže boss je za náma a jedeme dál, mám pocit, že se nám otevře už další ostrov, že jo? Super, takže
Otevřel se nám další ostrov a tam už budeme mít novou masku. Tak, tady na toho bossa nejsou žádný džemy, že ne? Ne. Tak, ještě mi napište do komentářů určitě, jestli bych měl točit i tady ty off-camera, co mám ty off-camera scény, nebo jestli ne, jestli mám natočit i to, jak hraju mimo kameru, jakože, že bych to dal třeba jako timelapse, že by to bylo jenom zrychlený, ať to taky vidíte, jak to je na 100%, nebo že bych to dal jako takový doplněk, to by mohlo být podle mě docela zajímavý. Tak. Super. Tady to kombo se mi hrozně líbí, jak se jemu i toho za sebou. Tak. Tady je bedna na vyskočení někde nahoru. Tak, tu jsme vzali tu krabici. Tak, a jdeme dál. Tak, nechci, abys mi odsekl kalhoty. Tak. Už ty myši jsou hrozně otravní tady tyhle. Mimochodem, tady toto kolo jsem v minulosti hrozně nesnášel, respektive celkově tady tyto kola, ty vodní, tak nic nad náma nebylo, jsem neměl vůbec rád, protože to byla taková, no byly těžký, byla to taková past na blbečky. Tak, chobotnice je dole, tohle, tady jsou ty myši. Tak, pojď Lojzo. Je flashback tape, paráda. Mimochodem, to jsem taky evidentně tím, jak jsem dodělal to předchozí kolo na Jemmy, jasný, tak jsem tam určitě našel i tu flashback tape novou, kterou jsme ještě neměli, takže Ježíši, já jsem šupák, Ježíši Kriste. Oh my god. Takže jak jsme tam posledně... Dobrý, jak jsme tam posledně byli v tom, nevím, co jsem chtěl říct, no prostě jsem otevřel novou flashback tapeu, jo, jak jsme byli minule v těch flashback tapech, no tak výborně, určitě kvůli tomu umírat nebudu, já třeba, Ježíši Kriste, tady je vysnut těch krabic, to není ani možný. Jak se dostanu tam doleva dolů, teda doprava dolů? No. Tak, tolik mysnutých krabic, to bych nevěřil. Tak, aspoň jsme vzali život, když už nic. Tak, myši. To mě tady helpnul, myslím, krokodýl, pokud se nepletu, ten dingo. Ne, nechci být bez kalhot, tak a jdeme dál. Tak a tady bude chobotnice, že jo? Ne, zase tento Lojza. Krabí Lojza, tak pojď. A já to můžu, tady nic není, tady se pak vrátím. Tady tyto rozdvojky. Jsme neviděli. To je tak na střih. Prostě se stává, no. Tak, má pěkný trenky mimochodem. Takže vpravo nic není. Tak, počkáme, nebudeme spíchat radši. Chvíli počkáme. Tak, to nám krásně vyšlo. Toto je pěkně šmejc. Jo, to jsem měl štěstí jak svině. Tak, jsou bez masky. Asi žehla mě tato mrcha. Tak. Jo, přímo na Lojze. Super. Jo, to jsme viděli z toho, jak jsme jeli, jak jsme tam grindovali, tak jsme tam viděli tady tohle, takže super, takže jsme se k tomu dostali, k těmto bednám. Nechci pevnit počítači, tak. Super. A já mám pocit, že tady by se mělo vrátit pro něco. Nevrátím se tady jenom proto, abych odevzdal životy, že ne? Že ne?
ne, jsou tady bedny, v pořádku. Já jsem zvědavý, kolik mě těch beden bude chybět. Protože jsme jich tam docela dost mysnuli, což... Kde seš? Jo, přesně, tak lens. By mě to krásně vyšlo, kdybych měl na to víc času trošku. No to je jedno, takže třetí smrt, takže na to kašlu. Na bedny stejně všechny nepozbírám, takže na tu pravou stranu kašlu a vezmu to jenom tady hezky tou levou. A nebudu si tím vůbec komplikovat život. To když tak někdy v offscreenu nebo na timelapse. Jestli chcete, tak když napíšete komentář, jestli chcete timelapse, tak bude ta timelapse z nějakých zajímavých kol nebo z něčeho, co bych normálně hrál za kamerou. Tak. Žiju. Já jsem si měl vzít ten checkpoint, že? Aby se nevracel jak šupák tady přes celý tohle všechno. No to je jedno. No. Tak, přišel jsem v zbytečný bedny a bonus a jdeme na to. Mimochodem tady jsem viděl Hidden Gem a uvidíme. Jeden, dva, tak. Teď to přeskočíme. Jo, to nám krásně vyšlo. A teďka. Jak dál teďka, sakra? Tam na koncu bude určitě to nabouchnutí, ne? Raz, dva, tři, čtyři, pět. Odbouchnu všechny litra a uvidíme, jak moc se přiblížíme našemu optimu. Kolik mě zbývá beden? Pět. Není to nějak moc. Ještě dvě. Já tady vidím jednu. Někde jsem prodrpal bednu. Nevidíte ji někdo? Kde jsem zapomněl? Sakra. Já jsem Lojza, teď jsem ji tady nechal úmyslně. Super, takže z bonusu máme všechny bedny. Zbývá nám 63 beden. Máme druhý džem za jabka. A můžeme pokračovat. Kolik máme smrti? Máme 3 smrti, takže bychom to teoreticky mohli stihnout i na ten džem na smrti. Jo? Pokud jste si všimli, tam vždycky na konci dostáváme... Jo, tak na smrti to určitě nezvládnem. Vždycky na konci toho kola dostáváme, dobrý, tady byl Hidden Gem, dostáváme ty drahobkami, ty gemy, tak, tady se musím soustředit, a jich 6, a 3 jsou za jabka. Tři jsou za jabka. A pak čtvrtý je za smrti. Pátý je... Za co je ten pátý? Pátý je za... Za to, když... Počkej. První tři jsou za jabka. Čtvrtý je za bedny. Jasný, to souvisí s jabkama. Čtvrtý je za smrti. A pátý je za... Ježišmarja, za co je ten pátý? Moment, je jich 6. 3 za jabka, čtvrtý za bedny. Pátý ten Hidden Gem. A šestý, ježišmarja, je jich vůbec 6. No to by byl fail, kdyby ne. No nevím, za co už je. A hele, už jsme u konce tohohle kola. Tady máme krásnou odměnu životu, beden. Tak jsem zvědavý, kolik mě jich bude chybět, bude to tak 10. Tak mě jich chybí jenom 13, OK. Tak,
První tři jsou jabka, čtvrtá bedny, pátá smrti a šestá hidden. Jo, jasný. Takže tak. Tak, podíváme se, jak dlouho nahrávám. A uvidíme. Tak, nahrávám 15 minut. A přemýšlím. Ale jo. A jdem na to další kolo. Hook, line and sinker. A za koho hrajem? Tam hrajem za tu. Tam vpravo je to za Ginu, nebo jak se jmenuje. Jo, přesně za tady tuhle cuchtli. Tak. Tady z začátku je taková ukázka, jak jsme s Koko svázaní. No, přesně tak. A ona nás v jednoduchosti zachrání. A ona... Ježiš, ty vole. To je hustý. Jo, já to dělám R2-kou. A ona, jo, to je hustý. Počkej. Tady bude určitě nějaký taky bedna, ne? Ona, ta R2, jak je, ježišmarja, to je tak, ježiš, no, to je, ona ta R2, jak je to na PS5, tak ona normálně má odpor, to jsem čuměl, já jsem myslel, že ten crash čtverka, teda, no, je to vlastně čtverka, že ten crash nebude mít jako žádný využití tohodle. A přeci jen tady našli, sice takový jako víceméně useless použití, ale je tam, takže jako aspoň snaha dobrý. To jako cení, to se mi fakt líbí. Tak. Druhý pokus. Doufám, že tady ještě nechcípneme zase. Typl bych, že flashback tapeu už nenajdu. No, jako je to hustý, jak to má ten odpor, z toho stupně hotovej, jak tam je ten adaptivní trigger. To se mi fakt líbí. Tak, cítím vrcho. Nazdar. Ne. Jo, tak fajn, takže jedna bedny už nemá smysl, protože tady na to se stejně nedostanu, paráda. Ach jo, o starost míň, aspoň máme dost životů. Tak, tady máme hidden gem, takže to bude aspoň rychleji dokončený. Jak tohle, tak, hele, co tady je? Aha, bez toho bych cípl, už to vidím. Ne, nechci to, jenom bych nevzal bednu. Nazdár, Loisine. Ty trenky jsou fakt boží, pane bože. Tak. Jo. Jestli mě budou chybět dvě bedny, tak mě jebne. Pojď. Tak. Jo, už to vidím. Pojď. Bylo by fajn, kdybych to dal. Když už mám hidden gem, aspoň na jabka teda, když už nebudu mít bedny. Jo, dobrý, to nám vyšlo, krásná práce. Když už nebudu mít bedny, tak kdybych to měl aspoň na jabka, ty dva gemy. A ještě mám hidden gem, mám dva ty.
dva chceme na jabka. Aha, co ještě chceme za gem? Jabka a smrti hlavně, aby nám vyšly. To by bylo úplně geniální. Tak. Co tady na vrchu? Jo, my pojedeme asi nahoru, že? Dobrý. Tak, moje to fakt čekovně udělaný toho kreše, tak se mi líbí. Ne, nezabíjej mě. Je, tak to je dobrý, to už jsme daleko, to už jsme na konci. Tak. To je opravdu ještě lehký kolo, to se mi líbí. Takže kolik mi zbývá beden? Pět. Z toho jsme říkali, že jsou kolik jich je. Dvě jsme mysnuli tam ty, na který jsem nesedl. No, tak dobrý. Já tam budu muset znovu přeskakovat tady tyhle knírače. Tak. Takže mám všechny tři džemy a máme 96 životů. To mě zajímalo mimochodem, jaký je tady maximum těch životů. Vím, že ve starým Crashovi. Jo. Hezky to vyšlo. Fakt? Fakt jsem umřel v letu předtím, před koncem. Takže fajn, takže nebudou ani smrti. Tak, dobrý je, že je to aspoň rychlý kolo, že to nebude zbytečně dlouhý pak. Ne. Paglens. Bum. Tak. Chybí nám dvě bedny, na koncu nám chyběly, že jo? Děláš srandu. Ne, čtyři nám chyběly, jakože dvě mimo ty, o kterých víme. Cože? Ta mrcha se tam nechytla. Dělá si srandu, to přeskočím. A pojď, Lojziku, cípneš. Že mají kníra hezky. Ho. No to tam nenechám, ty bedny, ty se mi líbí. Kníra je možná i život celý. Tak máme 95 životů. Tak, 65 jablek a 95 životů. Fair enough. Je to bedná, já už jsem si myslel, že je to jenom nějaký obrázek a nic z toho. Tak, krásná práce. Takže nám chybějí čtyři bedny, z toho o dvou víme. Takže nevím, no, někde jsem prostě dvě prodrbal. Smrti mě utekly o kousek, no nevadí. Takže, předtím jsme měli natočených 15 minut, teďka nějakých 5, takže dohromady tady máme už kolik? 20, že? Tak, otevřely se nám dvě nové mise. Já vůbec nevím, co toto už je, a flashback tapes, to jsou na každém ostrovu vlastní. Já jsem žil v domnění, že jo, tady tyto jsou dvě nový otevřený a ty bych nechal asi až na příště, anebo ne, kašlu na to, až příště. Takže fajn. Takže v dnešním kole, bych to uzavřel už, v dnešním kole jsme zabili tady bossa, tu engine se jmenuje, pak jsme udělali tady tohle kolo, to booty calls, a teď jsme z
nevím, jak se jmenuje, s tamto kočenou, vysvobodili Kreše a Koko ze zajetí z lodě, takže můžeme jít pak dál na příště. Tak, moc vám děkuju za zhlédnutí, budu rád, když mi napíšete nějaký komentář, hodíte palec nahoru, no a vidíme se zase příště. Tak se mějte. Čau.